Násobení čísly 0123 a dělení čísly 123, strana 20, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle obrázku sestavte příklady na násobení a vypočítejte. No, úplně tomu tady nerozumím. Matisku, prosím, tabule, vysvětlit. Tak, co tady máš? Máš tady obdelník, no a co s ním? Ten má dva řádky. No jasný, zapíšeš dvojku, má. Tři sloupce to vidím. Dva. Co s tím? Dva. Krát. Tři. No a co s tím? Co s tím vypočítáš? Jo aha! Kolik je čtverečků v tom obdélníku? No a teď si to otočil. Takže už máš tři řádky a dva sloupce. A třikrát dvě rovná se. Aha... Teď už tomu rozumím, rovná se 6. Že to je tak. Ano, čili nic neubilo, nic nepřibylo, jenom se to otočilo. Tak takhle to je, tak já se do toho pustím. Dva řádky, krát 3 sloupce, dvakrát 3 rovná se 6. A já jsem zjistil, kolik čtverečku je v tom obdélníku teď jsme to otočili, takže ze sloupečků se staly řádky. Tři řádky krát dva sloupce a je to to samé. Je zde šest čtverečků. Tři krát dvě rovná se šest. To mě připomíná sčítání. Tam se to také dalo takhle otočit. Jeden řádek krát tři sloupce. Jednou krát tři rovná se tři. Jasný, jsou tady tři čtverečky. A teďka obráceně tři řádky krát 1 sloupec, 3 krát 1 rovná se 3. Jeden řádek krát 2 sloupce, 2 čtverečky, 1 krát 2 rovná se 2 a teď si je to obráceně. 2 řádky krát 1 sloupec rovná se 2. Mhm, tohle je zajímavé, to se jednou může hodit. Zapamatujte si to.